No a poslední posádka, která nám tady projíždí rampou, ale posádka, která jako první dnes pojede městskou RZTu, je posádka číslo 138, Martin Čagánek, Lukáš Sedláček. To byla poslední posádka, která projela rampou. Dneska vlastně projeli všechny posádky, kromě jedné, která tady ale prošla. Takže se to počítá, uvidíme, jestli tady auto dohromady. No a protože už všechny posádky máme odstartované, tak nám nezbyde, než vám všem poděkovat, že jste vydrželi s námi takhle dlouho. A zdravíme ho do vozu, který původně, jestli se nepletu, byl rodinný vozem rodiny Holakovský, nicméně poté přešel do vlastnictví Aleše a ten ho přestal. Auta jezdily tak trochu sama, protože není účelem samozřejmě tady se předvížení, když to je ta atraktivní okruhová zkouška, kde k tomu předvížení občas dochází, ale jezdit na čas první řadě. By to mělo být tak, aby se zkrátka dobře každý z těch vozů pohyboval, pokud možno co nejčastěji sám a mohl bojovat jenom s tratí. Mirek mluvil, když měl mikrofon před chvilkou. Mluvil o tom, že Martin Čagánek se na trochu těšil, že povede Manobrelí, ale nejsem si jistý, protože Martin už má v patách. Je pro tebe srdeční záležitost. Děkuji, jo.
prostě na druhou stranu.
A dojížděli tedy na druhé příště ve 3.10. Jednak kluci mají odzávodněno ještě méně než Aleš s Martinem. Chce se mi říct, že jsou to začátečníci. Pár lidí ale už odjeli. A Lukáš ale zvládnul tentokrát ty porunku. Jak moc těžký to bylo s tímhle téměř sériovým autem zvládnout tuhle těžkou soutěž vlastně třídění. Asi tak jako amatér, který leze na 8000. Kolik to má koníků? Mladém, 65, 8. Takže zkrátka dobře, maximálka někde kolem 150, když to jde hodně rychle z kopce. Přesně tak. Ale jinak, barunka se líbila? Barunka je strašně krásná, já jsem byl volný jako spoluvězdec, takže v legendách, takže jakoby jenom do soboty, ale i tady byla strašně krásná a je náročná. Uvidíme vás na tom příštím jubilejním ročníku. My už se na vás těšíme. Pokud vyjdou finance, tak jakože letos to bylo takový nakno, tak možná. Takže my vám všem děkujeme za pozornost, děkujeme za to, že jste fandili, že jste si užili barunku a že jste byli skvělými diváky a fanoušky. No a my se s vámi rozloučíme. Barunček Release Dream 2019 je u konce.